Říká se tomu, že vystřelil doslova jako raketa. Nigel Farage a jeho Brexit Party. Ano, přesně ta, která před pár dny, není to ani týden, co oficiálně odstartovala svoji kampaň do Evropského parlamentu. Něco málo jsem vám říkala už v jednom z předešlých videí, tak se můžete podívat zpátky, abych to neopakovala. Nicméně to, že to zamení až takovou revoluci v britské politice, to jsem ani já netušila. Musím říct, že jsem v šoku. Podle posledních průzkumů, které uveřejnila agentura YouGov, což je agentura, která dělá pravidelně výzkumy pro vládu, udělala průzkum, který ukazuje extrémní změny v britské politice. Brexit Party, tady ukazuju poslední výzkum, tenhle ten graf. Když se potom podíváte ještě dolů do odkazu pod videem na článek, tak já vám tam odkazuju na celý výsledky celého toho průzkumu, tam jsou podrobně, ale nicméně si to tedy řekneme. Nigel Farage a jeho Brexit Party prostě dosáhly 27%. V současné chvíli je to jednoznačná zpráva. Opravdu mají největší důvěru. Těsně po nich hned jsou laboristi, ty tedy dostali 22 bodů. Jsou v relativně těsném závěsu, ale ti jsou tu už věky a pozbírali vlastně všechny nespokojené levicové voliče. Ovšem od minulých voleb si výrazně pohoršili. Zatímco ve volbách v roce 2017 měli 41,9%, tak teď už mají jenom 22%. No největší problém jsou ale konzervativci. Protože konzervativci, ti byli zvoleni 45,6% lidí je volilo, spadli na 16% a od minulého týdne ještě na 15%. Myslím si, že tímž to ukázali voliči, co si myslí o svých politicích úplně jasně. To je verdikt za veškerá jednání ohledně Brexitu. To je za to, jak Theresa May je ponížila. No nic, jedeme dál. Víceméně zůstávají na svém liberální demokrati, tedy ty víceméně ty měly 7,8% ve volbách v roce 2017, teďko měly 9% minulý týden a poklesly o 1%, 8%, no tak můžeme si říkat, že to je jenom nějaká taková, že to být i statistická odchylka, to je, ale víceméně se drží pořád stejně. Mavý problém má UKIP Party, protože tam měla, Party to je právě ta strana, kterou vlastně celých, já nevím, 25 let vedl Nigel Farage, ta byla ale zvolená v roce 2017, pouze 2,1% hlasů dostala. Ale už před týdnem, jak sílí vztek Britů vůči Brexitu a tomu, jak se chovají jejich poslanci, tak šla až na 14%. Ovšem, z těch 14% spadla během jednoho dne na 7%. To znamená, že Farage si vlastně vzal sebou do té Brexit Party 7% voličů svých, kdybychom to takhle řekli, ale on má 27%. To znamená vlastně, že nějakých 20% plus minus hlasů voličů získal odjinud. Ty nebyly jeho. Jo? Nebo ty si nepřivedl z té UKIP Party. Takže to jsou zajímavé věci a pravděpodobně vykradl teda konzervativce. Jestli by vykrat nějaký laboristy, to nevím, protože zase když jste nalevo, proč byste přicházeli napravo, ale zase na druhou stranu on je silná osobnost. Je to zajímavý, je to opravdu zajímavý, co se teďko stalo s britskou politikou. Všichni čekali, že po Brexitu dostanou politici nějaké vysvědčení, že se to s nimi voliči vyřídí, ale že se to stane tak rychle a pod zástěrkou evropských voleb do Evropského parlamentu, to nečekal nikdo. Ty volby do Evropského parlamentu samozřejmě, ať už budou nebo nebudou nakonec, tak stejně prostě ukazujou to, co se stalo s britskou politikou. A myslím si, že můžeme očekávat hodně zajímavých změn. Například podívejte se, zatímco Nigel Farage se, nebo Nigel Farageovi se vlastně smáli, tak teďko, když a všichni jako byla taková vtipná figurka v Bruselu celé ty desítky let doslova. A teď vlastně, když tam přijel, tak už najednou se smál o... Good morning. Well, I have tried for 20 years to do myself out of this job and I thought I'd succeeded. Little did I realize what the UK political class would do. So the morning message is I'm coming back. In fact, lots and lots of us are coming back. Teď jsou vlastně dvoutýdenní velikonoční prázdniny. Nigel Farage se právě ptala jedna redakce, rozhodl odstartovat vlastně ty volby nebo s tou stranou teď, když jsou prázdniny. Oni totiž minulý týden a tento týden jsou prázdniny školní. Děti tady mají 2 týdny velikonoční prázdniny. A samozřejmě většina politiků si bere také volno, takže poslanecká sněmovna tady taky tak trochu zeje prázdnotou, i když samozřejmě některé věci se musely řešit, tak se vyřešily, tak odjeli pryč ty poslanci a Nigel Farage nikam neodjel a vystartoval.
No a Vanežil Faráš na to odpověděl, řekl, já jsem si 25 let tady byl za Brexit, tak já si teď nebudu brát dovolenou, takže já naopak pokračuju, lidi mě potřebujou, politici neudělali ten Brexit, jak ty lidi chtěli, takže musíme jít dál. A s tímhle on prostě jede a proto on není žádný, jemu nemůžete říct, vy teď to tady parazitujete na té politické situaci, vy jste ten populista. Tomu nemůžete říct, protože ten chlap 25 let bojuje za Brexit. On ho vybojoval, ovšem neměl už vlastně, neměl politickou sílu, aby ho uskutečnil, aby to dodělal, došel dál, tak nikdo taky netušil, že politici budou dělat takový tanečky, že prostě se neodejde. A takže teď máme tuhle situaci, on se prostě vrací celou tu dobu, všichni viděli, že on si to odpracoval i teďkon, takže je tady, má to zasloužený. V tuhle chvíli prostě je pro brexitáře, lidi, kteří chtějí Brexit, tak je ten hlavní. A teď to bude o laburnistech, čili extrémních. Dá se říct, že teď to není o nějaký pravostředový straně, jako jsou konzervativci, nebo středoleví, jako jsou liberální demokrati, což jsou mimochodem vlastně stejní jako ČSSD, ti mají zhruba těch 8-9%, což je hodně podobný, jako mají v Čechách. Liberální demokrati prostě už jsou jako dneska asi už nejsou stranou budoucnosti, takhle to řeknu, abych o nich nemluvila ošklivě. A co tady máme? Máme tady šílenou situaci, kdy lidi už nechtějí středopravicový a středolevicový politiky. Prostě chtějí pravo nebo vlevo. A to neznamená, že chtějí extrémní levici nebo extrémní pravici. Jako teď vlastně UKIP se přesunula nechtěně až do té extrémnější pravice, ale Nigel Farage díky tomu, že udělal teda ten tak, že se distancoval od Tommyho Robinsona, což já vím, že některý z vás nepotěší, ale on to musel udělat, protože jinak u něj by ho šoupil doprava a on takhle tím, že zůstal teda, že se vyhranil, že není antimuslimský, že se soustředí na Brexit, tak vlastně získal i část těch voličů konzervativních, který jinak by úplně do toho prava nešli. Takže to byl velmi chytrý tah. A pro vás, kdo brečíte, možná tak nebrečte, protože nejdřív se musí vyřešit Brexit a pak stejně Britové musí vyřešit svou migrační politiku, migrační vůči neevropským zemím. Takhle kulantně to řeknu, vy víte, co tím myslím. Takže to je stejně velmi problematická věc, která se bude muset řešit. Ale nejdřív se musí vyřešit Brexit. Protože nemůžete řešit dvě věci najednou, takhle velký dvě věci, které jsou zabalené v obrovské kupě politické korektnosti. Takže nejdřív prostě Brexit, Nigel Farage prostě musel hold udělat některé velké politické rozhodnutí a zatím to vypadá, že se mu to vyplatilo. Jeremy Corbyn, to je zajímavý, jsem strašně zvědavá, co se bude dít. Mimochodem, Nigel Farage si, vlastně zatímco Nigel Farage je 55 let zhruba, tak Brexit Party si nadělil ke svým narozeninám, který měl teďko začátkem dubna, tak Jeremy Corbyn tomu už je kolem 70 a přece jenom on už sám říká, že ho ty jednání kolem Brexitu vyčerpaly. Takže uvidíme, jak tyto dva muži se spolu v uvozovkách poperou, protože není tajemstvím, že Labour Party, čili dneska levicová strana, nyní s převládajícím neomarxistickým směrem, by asi jako jinýho takhle silného vůdce tam nevidím. Ten Jeremy Corbyn je opravdu jako nějakým způsobem dokázal nadchnout. Zároveň Jeremy Corbyn je velmi problematický, protože on je znám jako přítel Hamásu, čili vlastně přítel teroristů. Neustále jen Labour Party je kolem ní velký vykřičník, že to je velmi silně antisemická strana, což naopak vlastně Nigel Farage jsem v životě neslyšela, že by byl obviněný z antisemitismu a distancoval se od antimuslimu, takže tím pádem on je vlastně jako teď v úvozovkách čistý jako lilie. Samozřejmě žádný politik není čistý jako lilie, ale takhle to vypadá, čili proto on je volitelný a nad Jeremy Corbynem je vlastně spousta vykřičníků. Ale uvidíme prostě, co se všechno bude dít. No. Zatímco pro Brexit Party nebo pro Nigel Farage je velké vítězství tohleto, tak vlastně dalo by se říct, že labounisti trošičku by mohli brečet nad rozlitým mlékem, jak se říká, protože právě labounisti chtěli také odejít z Evropské unie a požadovali referendum a oni ho dostali v roce 1981 a jak asi víte, se konalo vlastně první historicky první referendum o tom, že Británie by měla vystoupit z Evropské unie. Tenkrát to ale dopadlo jinak, tenkrát to dopadlo tak, že Britové si vyjádřili, že chtějí zůstat v Evropské unii. A byl to daleko větší poměr, nebo spíš nepoměr, takže to nebylo tak těsné. Ovšem, co je možná zajímavé, je, že tenkrát ta strana to moc neustála, a to v tom smyslu, že se odštěpila.
A možná nebude pro vás překvapením, že se také založila nová strana. Tehdy se založila strana, která se nyní jmenuje Liberální demokracie, čili Libdem, a sociální demokracie, čili zcela jasný proevropský proud. No a ti se tehdy od nich vlastně oddělili. Jejich bournistů vlastně zůstali ti, kteří byli protievropští. Ale vlastně teď ta situace se vlastně roky trošku změnila a dneska ty lejbournisti jsou právě rozdělení. Protože tím, že ta liberální demokracie, liberální demokraté nejen v České republice, ale i tady vlastně ztratili svého voliče. Už najednou jakoby nemáte až na těch 9%, který je volí, který, jako já neříkám, že nemají vůbec voliče. Ale jakoby najednou ztratili tu přitažlivost, tu zajímavost. Vlastně nevíte, proč byste je měli volit. Jo? Nenabízejí nic zajímavého. A pro většinu lidí, neříkám pro všechny. A to je vlastně problém. Takže tím špádem se a hlavně nemají žádného vyloženě zajímavého lídra. Takže v současné době vlastně zase jakoby zpátky mají ty labornisti, zase mají půlku těch lidí, co jsou protievropský, a půlku ty zase, který už jsou jako proevropský. A navíc obrovský, navíc toho ti proevropský jsou většinou studenti. Nalákala vlastně ta strana tím, že nebude žádný školný. A školný je docela dost. Školný stojí kolem, nebo spíš začíná, bych řekla, na 10 000 liberách ročně za rok. Takže za akademický rok, což je vlastně něco kolem našich 300 000, ty studenti se musí zadlužit. A to jsou jenom, se většinou zadlužujou, jsou automatický studentský půjčky, ty jsou jak na běžícím pásu. A to není vlastně všechno, že jo, s tím studiem máte další náklady. Pokud nestudujete ve městě, kde bydlíte, tak platíte prostě cestovní, ubytování a tak dále, a tak dále. Takže je to samozřejmě velká otázka a prostě oni tím získali strašnou spoustu voličů. A samozřejmě studenti a vysoké školy, profesoři, ti jsou většinou, 90% z nich jsou proevropský, až na nějaký výjimky. Neutrální bych řekla, že třeba vypadá hodně Oxford a tak. Takže, nebo aspoň se tak snaží v debatách podobně. Ale to jsou výjimky, většina univerzit je spíš levicový. Takže takovým způsobem to funguje, čili toto je vlastně už druhé referendum, což je asi jasné. A po každé to evropské referendum nějakým způsobem silně otřese britskou politiku, takže bylo jasné, že otřese i teď. Ale teda, že to bude taková darda a v takovýmhle směru, tak to myslím, že asi to jsem nečekala ani já a to jsem prorokovala hodně a hodně jsem si od té strany slibovala. Ale ještě nejsme v žádném finiši. Teď jenom Nigelovi Farageovi vlastně, co se stalo. Stouply mu vlastně strašně moc preference. Myslím si, že ode dneška je braný jako jiný člověk. Už ho taky berou jinak v Evropském parlamentu. Teď se děsí, že ho tam budou mít, takže si myslím, že Brusel bude chtít nějak odradit Brity od těch evropských voleb do jejich parlamentu, protože představa, že se jim tam nasune takovýmhle jako skvadře Labour Party, si myslím, že to by nechtěli. No, ale mají, co chtěli. Takže tak. Zajímavá, ještě musím říct, i když to video dneska je asi trošku delší, ale když tak si to vypnete nebo si to přeskáčete, proč vám to vlastně všechno takhle říkám až do podrobností, které si myslím, že možná ani nepotřebujete vědět. Britská politika, i když Britové mají speciální, mají trošku jinou náturu než zbytek i Evropy a ten anglosaský svět taky trochu jiný, i než prostě evropský a tak stejně si myslím, že tady můžeme vidět určitý zrcadlo toho, co se děje nebo bude dít třeba v Čechách, v české politice. Ta společnost je rozdělená a podobně, i když tady to eskaluje tím Brexitem a ta společnost je stejně rozdělená opravdu na dvě velké části, tak si myslím, že stejně to bude v Čechách. A tady třeba hodně té Brexit party pomohlo to, že třeba o víkendu byly demonstrace zase kvůli tomu, že lidi protestovali proti odložení Brexitu. Ale zatímco předtím, když byly demonstrace, tak ty policisté většinou jenom monitorovali, případně tak jako koordinovali to. Tak tentokrát, já jsem tam nemohla jaksi být, ale říkali mi známí, že tentokrát policie vyloženě oddělila ten dav, který prostě mírumilovně protestoval, tak je prostě oddělila a že se je snažila nějak manévrovat a spousta z nich byla, z těch lidí byla docela naštvaných. Dokonce navíc jako hodně z nich začal teďko Facebook blokovat, protože jste pro Brexit, tak jste jako pravicový a Facebook teďko má nařízeno, že musí všechno, co je jakkoliv pravicový, tak jako nic než
2 mm od pravicového středu, tak musí prostě nějak potírat. A tohle to všechno, ta svoboda slova potíraná, a to vlastně jako zvyšuje tu nenávist vůči tomu Bruselu a vůči té extrémně levicové politice ještě víc, než by to vlastně bylo normální. A já si myslím, že zrovna tyhle ty věci například můžou hodně pomoct některým stranám, a stejně se to stane podle mě i v Čechách, protože podobné věci se dějou v Čechách. A tam taky zase média jsou zase na straně spíš levice než pravice. Říkají, že všichni, kdo jsou nějak jako víc napravo, tak jsou prostě pomalu špatní, pomalu rasisti a xenofobové, a já nevím, co, přitom to není vůbec pravda. A to jsou většinou, to nejsou nějaký neonacisti, to jsou většinou úplně normální lidi, kteří mají úplně normální reální požadavky. Ale nesmíte najednou prostě pochybovat o Evropské unii, přitom nesmíte pochybovat o NATO, přitom vlastně v demokracii je naopak ta diskuze vyžadována, abyste měli pochybovat. Aspoň já jsem vždycky byla tak nějak naučená, že moudrý člověk neustále pochybuje o věcech, když to jako blbec nepochybuje, že jo, ten ví svý. Takže asi takhle, jo. A takhle nějak bych to nazvala. A v Čechách já jsem v šoku, i třeba kolik mých velmi dobrých přátel novinářů jakoby najednou vůbec nepochybuje o některých pravdách, které vlastně vůbec nejsou stoprocentní pravdy. Kolik lidí, kteří si říkají, že ctí třeba pravda, láska, vítězí, podobné věci, nebudou úplně přesně linkovat, tak kolik z nich se stali taky přes noc doslova dogmatici, naprosto netolerantní, a i když se tváří, že dělají všechno pro demokracii, tak absolutně nejsou. A nebudu se divit, popravdě řečeno, pokud v září založená strana Václavem Klausem juniorem vystřelí podobně jako Brexit party. Nebudu se divit. Myslím si, že oba pánové mají mnoho společného, jsou to konzervativci pravicoví, kteří jsou pro Brexit, nebo respektive kteří jsou velmi euroskeptičtí. Oba dva si nadělují politické strany své nové jaksi ke svým narozeninám, což je zajímavý u těch mužů, kteří mají věk kolem 50, jak chtějí ty své strany, ale většinou se jedná o muže důvěryhodné, o muže, kteří nějakým způsobem vlastně to, co říkají, tak i konají a dlouhodobě, takže si myslím, že ten background oba mají, a myslím si, že ta situace dospěje do podobných stádií. Samozřejmě situace politická se mění, jak se říká, na bojišti se mění situace každou vteřinou, každou minutou, takže uvidíme. Může se stát spousta věcí. Stejně vlastně jako Nigel Farage se sebou vzal nějakých 7% lidí se svý UKIP party, strany nezávislého království, tak vlastně podobně si může vzít i Václav Klaus junior z nějakých těch 5-6% nebo kolik tam měl, může ubrat ODSce, což si myslím, že se i reálně stane. Prostě k němu můžou přijít další. Osobně si nemyslím, že by úplně vyluxoval voliče například SPD, která je podobně jako ta UKIP party tady. Tak myslím si, že naopak se nám tady rýsuje konečně nějaká jako pravicová politika, protože dneska poslední dobou je všechno tak nějak divně doleva, ale přitom se všichni tváří, že jsou pravicoví, ale jo, jako vlastně v poslanecký sněmovně demoblok, jo, oni jsou jakože na jednu stranu pravicoví, ale na druhou stranu mají spoustu levicových až jako extrémně neomarxistických, bolševických myšlenek, takže já nebo skutku a chovají se tak divně, a já vlastně vůbec nevím, jako nerozumím vlastně těm jednotlivým stranám, jo. Já naprosto přesně si umím představit voliče ANO, to je většinou ten důchodce, oni si vyprofilovali nakonec poměrně jasnou skupinu cílovou a pro ty taky teda všechno jim podřizujou. ČSSD cílí na, já nevím, mladý rodiny, matky s dětmi, což jsou velmi nestálí voliči, a navíc na ně cílí tak, jako že většinou dělají něco a celý to spackají a skončí to ještě hůř, než to mysleli. Takže ČSSD já už vůbec nerozumím teďko, vůbec ji nerozumím. Vím jenom, že to je levicová strana, to jo, to ukazuju, ale jinak ji nerozumím. A co se pak týče takový ty starostové nezávislí, TOP 09, já nevím, další ty jsou takový jako nějaký pro mě. Včetně Pirátů, který vlastně, já nevím, jsou levicoví, jsou pravicoví, jako na mě působí jako půlka Antify, působí na mě hodně podobně jako britský laboristi částečně se snaží tvářit pravicově, nerozumím tomu, nechápu, co tam už jde, už jsem ztratila pojem, a to jsem je původně chtěla volit, takže těm už vůbec nerozumím, nevím, jo. A komunisti vlastně, ty mají velmi malý procento bodů, ty se nějak nedokázali moderně přizpůsobit, vzali jim voliče ANO, takže myslím si, i když nějakým určitě zůstanou, budíš, ale tak kromě těch stran, nevím, nerozumím tomu, takže
Pro mě vlastně tam budou normální pravicové strany, by tam teď zůstávají vlastně SPD a případně teda nová strana Klause Juniora. A ODS je pro mě dneska podobně jako konzervativci tady v Británii, tak je tak nějak jako, no tím, že vlastně Václav Klaus odešel, nebo tedy byl odejít, a pravděpodobně si sebou přetáhne asi nějaké ty členy, lidi, kteří mají podobné názory jako on, tak si myslím, že v té ODSce, že ta dopadne asi podobně jako konzervativci tady v Británii. A konzervativci, kteří tedy se šoupli se z posledních voleb ze 45,6% na dnešních 15, tak já nevím, já mám pocit, že ODSka byla na 15. Tak si dá, kam se šoupne. Nevím. Myslím si, že voliči už jsou taky unavený a už nechtějí alibistický politiky, kteří vlastně se bojí udělat rázný rozhodnutí. To právě zlomilo vás, britským politikům, teďko. Kdyby totiž hlasovali vždycky prostě pro Brexit bez dohody, jednoduše, podle těch svých obvodů volebních, tak prostě byl Brexit bez dohody a už se odešlo 29.3. Ale oni to neudělali. Prostě bylo to tak jednoduchý. Prostě hlasovat podle výsledku brexitového referenda ve svým obvodu. Tečka. Mohlo to být hotový, protože to bylo jako výrazný, měli výraznou převahu. A mohlo to být. A vlastně tu demokracii by dodrželi tak, jak měli. A to oni neudělali. A dopadlo to tak, jak to dopadlo. Teď už jim nevěří. Takže lidi prostě už nechtějí žádný výmluvy, nechtějí žádnou politickou korektnost, nechtějí žádný prostě falešní sliby a hlavně nechtějí premiérku, která je neuvěřitelně jiným způsobem ponižuje v Evropské unii, když se Theresa May teďko naposled vrátila z toho summitu. Teď co to je teďko, jakože sice zůstali členové, ale vlastně nesmí se účastnit ničeho důležitého, nesmí o ničem rozhodovat. Myslím si, že to taková správná ukázka toho, jak by vypadal Brexit s dohodou. Jo? Akorát platí, posílají tam peníze, nic moc nemůžou dělat. Ale na druhou stranu pošlo jen tam Nigela Farage, takže já si myslím, že nakonec Evropská unie ještě ten bude koukat na toho trojského koně, který ho tam teď má, každý si volí, jak chce, no. Tak zvolila si Evropská unie, zvolila. A všechny národy teďko vidí, jak se chovají k Britům a uvědomují si, co se vlastně s Evropskou unii, ve kterou jsme my, co jsme jí dávali svoje ano, co se s ní stalo. A není to hezký, to vám říkám. Už bych znova, nechci to říct, ale popravdě řečeno jsem velmi zklamaná, co se stalo z Evropské unie, už bych jí nikdy své ano nedala. Já jsem své ano dávala unii, ve které jsou si všichni rovni, kde i ten nejmenší stát má právo veta. Já jsem byla nadšená, jsem byla naivní, že jsem byla prostě, jako já jsem si říkala, to bude tak hezký, prostě my se budeme rovnat Němcům v Evropské unii. Jsem byla blbá, že jo, to vydrželo to chvilku, pak přišla Lisabonská smlouva, jenom proto, že se nepodařilo vytáhnout Evropskou ústavu a když ne a nešlo to dobrovolně a lidi nevolili, tak se to do těch zemí narvalo prostě silou. A to je něco, co já jsem si myslela, ani mě nenapadlo, že by Evropská unie někdy udělala. A to, že potom tu sílu svoji vlastně použila při třeba uprchlické krizi, kdy mi to celé konečně došlo, co se stalo, tak to mě strašně mrzí. A tím pádem prostě už Evropská unie nefunguje tak, jak má, už to není demokratický celek, už to není to volné uskupení národů, co sedí u jednoho kulatého stolu, už to není to, co jsem si myslela, že to je, no. Zklamání, ale co se dá dělat, takový je život. Tak už nebudu brbentit, mějte se hezky, dívejte se, když tak ještě jdu teda pořádně na ten graf, ať si ověříte všechno, co jsem vám říkala, berte informace nejenom ode mě, což vy určitě děláte, ale i od jinut a skládejte si to nějak dohromady. Děkuju za přízeň, děkuju za to, že mě odebíráte, že jste to vydrželi až sem. Těšte se na další info. Mějte se pěkně, hezký den vám přeje Janina z Londýna.